neziskovky. Hezký večer, dnes je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky. Já se jmenuji Lenka Roštoková a budu vás dnešním dílem provázet. Dneska se mnou ve studiu sedí paní Miluše Dvouletá a společně s Tomášem Pouchem a oni oba přišli, aby nám představili projekt Černí koně. Hezký večer. Hezký večer. Hezký večer. Měli jste dobrou cestu? Určitě jo. Skvělý. Pojďme hnedka od začátku představit, kdo a co jsou Černí koně a jak vlastně ta myšlenka, Tomáši, vznikla, protože vy jste zakladatel Černých koní. Tak kdybyste nám řekl, jak to vlastně celé začalo? No tak začalo to úplně ten prapůvod a začátek, to bylo v létě prázdniny, rok 1987 a právě v tom roce o prázdninách jsem s kamarádem usedl na motorku a jeli jsme se projet. Jenže v sousední vesnici hned za zatáčkou jsme se srazili s traktorem. Byla to poměrně těžká nehoda, měl jsem rozbitou hlavu a spoustu dalších zranění a výsledkem bylo, že mi museli amputovat nohu. A to je takovej začátek, který mě sice ne úplně hned, ale později mě začal směrovat a formovat život. Kolik vám bylo? Bylo mi 14 let. Takže před pubertou, nebo už v pubertě? Tak nějak, no. Jak to pro vás bylo složité, tahle ta situace? Aby řekl pravdu, já v té době jsem se stále považoval za dítě a snadno jsem uvěřil všem lidem, kteří říkali, hele, to nic není, dneska už dělají takové protézy, že to nikdo nepozná. A já mám souseda, který si s protézou postavil dům, jo. Takže jsem si myslel, že to všechno bude fajn. Pak teda přišlo velké zklamání, když jsem přišel, to bylo až po roce, než jsem se pořádně zahojil, tak jsem přišel na protetiku a tam to na mě dýchlo takovým tím něčím ošklivým, kde ty protézy jako ještě v té době nebyly tak hezký. Mělo to nějaký charakteristický zápach, takže mě to tak trošičku jako zamrazilo v zádech a věděl jsem, že ten život nebude zas takový peříčko, jak mi všichni říkali. Vy máte protézu na noze, popište ji posluchačům, prosím. Já mám protézu na noze pod kolenem, takže tím, že mám koleno, tak vlastně můj handicap vůči mnoha dalším handicapovaným je takzvaná kosmetická vada, jo, že mě tak výrazně neomezuje. Sice to není úplně snadný život, kolikrát někdy se zatím skrývá i bolest a zatnutý zuby, ale nicméně ten pohyb mě nějak výrazně neomezuje. Mám volné ruce, když pro něco jdu, což je zásadní. Jinak protéza se dělá obecně tak, že je nějaká nosná, když to popíšu, něco jako trubka, která vede z umělého chodidla k místu, kde je udělaný, říká se tomu lůžko, je to vlastně opak odlitku toho pahýlu, kde se snaží prostě protety, když to vyrábí, vyrobit to lůžko tak, aby nedocházelo k otlakům. A vlastně kolem té trubky od toho lůžka dolů k tomu chodidlu se běžně používalo tenkrát takový jako molitán a přesto se natáhla křečová punčoška, že to připomínalo nohu i jako barvou, tvarem. No a já právě až později v době jsem se zbavil toho molitanu, to byl takový pro mě zásadní krok, kdy jsem mu z té protézy sundal a chodím už s tou odhalenou trubkou a ono už dneska je to jakoby běžný, ale tenkrát to pro mě byl hodně těžký krok něco takového udělat. Děkuju. Pojďme teda k Černým koním. Kdy vlastně poprvé vás napadlo a proč založit organizaci, která pomáhá dětem jezdit na kole? Tu organizaci, ten nápad jí založit vlastně vzniknul z toho, že já jsem vždycky měl sklony k obezitě, vždycky jsem byl silnější a občas mě to chytlo takový ty pokusy s tím něco udělat. Sice výsledkem vždycky bylo, že po tom pokusu to bylo horší než před ním. A jeden z těch pokusů byl právě, že jsem začal jezdit na kole s protézou a já jsem se, jak jsem už naznačil, tak já jsem se styděl za to, že nemám protézu. A to vlastně, to, že se člověk stydí za svůj handicap, zdravě člověk tomu nedokáže moc uvěřit, dokud ten handicap nějaký nemá.
protože handicap vás najednou jakoby odliší, udělá vás jinými ve společnosti a na to člověk málo kdy je připravený, aby tady to psychicky unes. Takže je potřeba se s tím srovnat. No a mě právě pomohlo to kolo, když jsem začal jezdit na kole a v létě ve vedrech jsem jezdil v teplákách až ke kotníkům a jednoho dne jsem si řekl dost, nevítězím, vítězit nebudu, tak proč neukázat ostatním, co mě předjíždějí, že mám trošičku, zdolávám víc překážek než oni, proč jakoby nepoužít tu nevýhodu, otočit ve výhodu. Takže vlastně jsem sebral odvahu, sundal jsem ten molitán, vzal jsem si krátký kalhoty, ještě jsem si hrdě napsal, abych vypadal jako vesele, tak jsem si napsal na nohu nápis sportem k trvalé invaliditě a vyrazil jsem do světa. A musím říct, že jsem si teda připadal zpočátku hůř, než kdybych byl nahatej. No ale nicméně díky kolům, závodům se tady to období jsem prošel, velice rychle jsem se jakoby adaptoval a uvědomil jsem si, že mě sport, v mém případě cyklistika, dopomohla k tomu, abych se 100% vyrovnal s handicapem. A Černý koně je vlastně výsledek toho, že jsem si řekl, když to fungovalo na mě, proč by to nefungovalo na ostatních. Jenom ještě krátká otázka. Co máte vy společného se značkou Ferrari? Protože vaše logo je mu podobné. Jasně, no. Tak když jsme naše organizace, když jsme hledali název, tak my vyšli dobře Černý koně. A samozřejmě Černý koně, logo, černý kůň, jak jinak koně nějakého polomrtvýho, jak tam někde stojí, leží, to nejde, musí být na zadních, spínající se. Samozřejmě jsem nechtěl kopírovat Ferrari, myslel jsem si, že ten kůň bude jinak, že to bude v pořádku a když jsme začali fungovat, tak jsem si chtěl toto logo, ať ho máme v ochranné známce. Když budeme vyvíjet něco, ať nám potom někdo si kolo neveme, když není chráněný a nezačne se chlubit naší prací. No a došlo k tomu, že samozřejmě na úřadu průmyslového vlastnictví si právníci hlídají svoje loga a právníci Ferrari oslovili úřad průmyslového vlastnictví v zápětí. Mně přišla domů krabice od bot plná spisů, kde vlastně se domáhli toho, že já dostáhneme, že je to hodně ve shodě s jejich logem a že ať si to změníme. Kdo vyhrál? Oni to byly jako dvě bitvy, ale obě dvě jsme vyhráli my, což jako je s podivem, protože většina právníků řekla, že nemáme šanci. Jednak, že jsme fakt malí, jsme ten David a Goliáš bylo Ferrari. A že i po té stránce práva, oni mají argumenty, peníze, nemáme šanci, ať se zamyslím nad jiným logem. Mně se nechtělo to tak zdávat, tak nám v první kole nám pomohl tenkrát studující právník, ještě neměl vystudováno, ale vypracoval nám obhajobu, na základě který jsme logo uhájili a pak byl další jakoby rozpor vůči tomu, jak rozhod úřad a to už nám pomáhala advokátní kancelář a de facto jsme si obhájili logo Černý koně před Ferrarim, tak to je takový to hrdý na začátek nás i ten druhý rok, kdy jsme fungovali, tak jsme si vybojovali hrdě logo. Vás to nastartovalo? Ano. Zpočátku to jako hodně vzalo energie, že jo. Zpočátku to bylo spíš takový, že jsem měl úplně takový i chvilku myšlenky, jestli to vůbec dělat, jestli to nezabalit, protože ještě to byly nějaký jiný komplikace, se s tomu pojily, ale nicméně je to taková dneska už historka, kterou se můžeme chlubit. Děkuju. Vy sám ty kola vyrábíte? Ano, ne přímo já, ale vyrábí je naše organizace a vyrábí kola pro děti. Jak složité je vyrobit takový handbike? Ještě teda na začátek, pojďme před tím, než se budeme povídat o tom, jak složité je vyrobit handbike. Vysvětlete posluchačům, prosím, co je handbike? Handbike už z názvu se napovídá, že se jedná o ruční kolo. Je to kolo, kde se vše ovládá pouze rukama. Jak řízení, tak samozřejmě i šlapání. V tomhle případě se rukama točí klikama.
Zároveň se kliky natáčí do stran, což vlastně je přední vidlice, která ovládá přední kolo zatáčení. Sice to kolo nemá velký rate, takže je problém se otočit třeba na silnici na jeden zátah, ale na běžnou jízdu, na běžné zatáčky je to kolo dostačující a musím říct, že je to kolo, který už dneska handicapovaní závodníci, třeba se jede závody Počerady Louny, který je poměrně krátký závod, a vítěz 15 km zvládl už pod 20 minut v průměrné rychlosti 46 km za hodiny. Takže je to kolo, který určitě každý cyklista by měl jako respektovat vzhledem k tomu, že i trénovaný handicapovaný cyklista ho může předjet a může ho i porazit. A teď je čas na tu otázku, jak složité je vyrobit handbike a případně kolik stojí ta výroba? Tak handbike vždycky je spíš složité ho vyvinout nebo respektive vyrobit nějaký první kus. My jsme samozřejmě vycházeli z našich zkušeností, které máme s handbikama, a tím, že jsme vyráběli pro děti, tak jsme se snažili spoustu věcí zjednodušit a udělat efektivnějc, aby byl jakoby bezporuchový, bezúdržbový, aby těm dětem dobře sloužil. Takže ten vývoj trval kolegovi, se jmenuje Miloš Císař, tím toho i zdravím, trval vývoj, já nevím, asi tak 2-3 měsíce, a v té době to vlastně, to byl někde konec února, březen, a vlastně to dělal na koleni na dvoře u jednoho kamaráda před dílnou a zkoušel, jakoby de facto svářel k sobě trubky a zkoušel, jak se to chová. Tam musel najít úhel, ty přední vidlice, aby to dobře zatáčelo, aby to děti zvládly. No a pak, když vyrobil první kus, tak se potom zkoušel různě na akcích, kde jsme ho nechávali dětem otestovat, a zhruba po 3/4 roce jsme potom dělali atestaci na to. Kolik stojí handbike? Kolik stojí? My ten handbike v dnešní době prodáváme 50 000 plus DPH a je v tom právě zahrnutý to, že musíme brát vždycky v úvahu jak materiál, co tam stojí, tak potom to jsou mzdy, jsou to nájem, je to cesta, takže ta naše cena je svým způsobem, se snažíme, aby to bylo dostupný, umírněný, aby prostě jsme to i my finančně přežili, tu výrobu, a aby to bylo co nejvíc dostupný. Děkuju, Miloško, na vás se dostane v dalším vstupu. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky. Teď si pustíme písničku a po písničce se budeme bavit o jednotlivých projektech, kterým se Černí koni věnují. Tak poslouchejte s náma. Pořad Neziskovky na rádiu Applaus. Neziskovky. Pokračuje pořad Neziskovky na rádiu Applaus. Se mnou se Lenka Roštoková, dneska vás tímto pořadem provázím. Se mnou ve studiu sedí Tomáš Poucha společně s Miluškou Dvouletou a povídáme si o organizaci Černí koně. Ti pomáhají dětem jezdit, i dospělým postiženým pomáhají jezdit na kole. Miluško, hezký večer. Hezký večer. Pojďme ještě se vrátit k tomu, co vlastně znamenají Černí koně a proč se jmenujete zrovna Černí koně. Tak Černí koně, vlastně znáte film Kokosy na sněhu? Ano, znám. Tak byli to vlastně sportovci, které nikdo jako prostě nebral vážně. Že to byli outsideri, že chtěli vyhrát v určitém sportu, který v Africe nikdy jako prostě nebyl. No a dostali šanci. Dostali šanci a dokázali něco, co nikdo nečekal. Takže Černí koně vlastně jsou takový outsideri, kteří dostanou šanci a vyhrají. Děkuju za vysvětlení. Černí koně se také věnují mimo jiné formě osvěty. To znamená, že pořádáte různé workshopy, besedy. Je to tak? Ano, je to tak. Náš kolega Jirka Bayer, kterého zdravíme, a vlastně jezdí po školách a
dětem vysvětluje veškeré handicapy, jak se ukazuje vlastně jízdy na kole a děláme workshopy, jezdíme po městech, děláme osvětu. No já do toho vstoupím, to vlastně jsme byli na filmovém festivalu ve Zlíně, tuším, že před 2 rokama a tam vlastně jsme se poznali s Miluškou, tak pamatuješ si na tu dobu? Ano, pamatuju. Vlastně je to pravda, před 2 lety jsem potkala kluky z Černých koní ve Zlíně, kdy se ubytovali v hoteli, kde jsem dělala. A hodně se mi líbilo jejich práce, co dělali. Bylo to neuvěřitelné. Takže prostě jsme se začali bavit. Ukázali mi vlastně, co dělají pro děti. A jelikož mám děti hodně ráda, tak mě i tím hodně rozbrečeli. Což umí dodnes do teďka. A pro mě to byla vlastně životní výhra tím, že jsem do Černých koní vstoupila. Tím, že mě přijali mezi sebe. Takže jsem si měla rozhodovat, jestli budu vydělávat peníze, a nebo jestli budu dělat něco, co má smysl. Tohle to je většinou problém všech neziskovek. Lidi, co tam pracují, to dělají z lásky k té práci, nikoli kvůli bohatství. To si nebudeme nic namlouvat. Ale k penězům se ještě určitě dostaneme. Pojďme se teďka chvilku pobavit o probíhajících projektech. Co vlastně Černí koně dělají během roku? Čemu se teďka věnujete? Tak naší hlavní doménou jsou závody, kdy organizujeme, nechci říct úplně jako samostatně závody, protože to by nedávalo takový smysl, že handicapovaných, co závodí na kole, za stolik není. Takže my spíš organizujeme kategorie. Kolegyně Karolina Dadejíková z Litoměřic má na starosti tady tu sekci závodů. Ona vlastně přes zimu je v kontaktu s organizátory závodů, ať to jsou běžecký maratony, ať to jsou závody horských kol, jo, takže s nima domlouvá, zdali budou hostit český pohár pro handicapovaný, domlouvá s nimi detaily a pak se začíná závodit. Vlastně v těch závodech organizujeme, vlastně jsme začali někdy v roce 2010 jako první na světě organizovat závody v horské cyklistice, kdy i lidi, co jsou na vozíčku, sedli do handbajku, který samozřejmě se upravili trošičku, aby měli lepší průjezdnost terénem a vydávají se společně se zdravými lidmi, co jedou závody horských kol. Samozřejmě vybíráme trasy, které jsou snazší, kde je méně kopců, protože útočit rukama to, co ostatní dělají nohama, je daleko víc náročnější. No, zhruba v roce 2013 jsme přijali nebo převzali organizování silničního handbajku, což je paralympijská disciplína. A v loňském roce jsme začali konečně organizovat ty závody pro handicapované děti. A potom další akce, co děláme, takže mimo těch závodů už byla zmíněná osvěta, nějaký osvětový akce, besedy na školách. Potom se snažíme i věnovat těm handicapovaným dětem, kdy máme za sebou nějaký 2 kempy. Kemp techniky, kdy učíme ty kola, nebo děti učíme, ne kola, to už umějí. Učíme ty děti, jak správně jezdit na kole a tady velký dík lidem, kteří stojí kolem nás. Pepa Dressler je několikanásobný mistr světa, 20násobný mistr republiky, ten má kolo úplně v krvi a je fajn, že on dokáže se vcítit do těch dětí a dokáže jim poradit, i když na handbajku nejezdí, takový ty základy. A jeden takový kurz s Pepou, kdy stačí, že 2-3x po hodince se jim věnuje. A ty děti se tak výrazně zlepšejí, protože on prostě ví, co ta jízda na kole potřebuje. A jestli to kolo je 3-kolový a leží se v tom šlape se rukama, pro něj není žádný problém, aby ty děti naučil. Takže to je ten kemp. Potom děláme, což souvisí s těmi závody, tak děláme gala večer vždycky v listopadu, který je právě na počest vítězů tady těch českých pohárů závodů, kde se vyhlašují a je to s doprovodným programem. Loni v listopadu jsme ho i poprvé streamovali živě na Facebook, protože přece jenom i přesto, že ten sál je velký, tak zájem je větší
se účastnit gala večera, než se tam vejde lidi. Takže pro ty, co nemůžou přijít, nebo vůbec pro rodiny těch handicapovaných, tak můžou sledovat to čestné vyhlášení vítězů. Další věc je, že jak už je patrné, zaměstnáváme handicapovaných. V tuhle chvíli si myslím, ani nevím, jestli to mám spočítaný správně, 5 handicapovaných zaměstnáváme. A vyrábíme ty kola pro děti. No, takže toho je docela dost a v tuhle chvíli jako nás ta práce i přerůstá. Chystáte nějaké novinky? Blíží se jaro. Tak určitě novinky chystáme, nejenom, že ty handbajky vyrábíme, ale snažíme se i jakoby sehnat jiný kola, který pomůžou zase jinak handicapovaným dětem. Tady právě Miluška třeba, ta hodně jakoby komunikuje se zahraničím, teď on domlouvala jako obchodní zastoupení pro Lego kolo, tříkolový pro děti, je to už pro děti od 1 metru dál, jo, což je úžasný, že jsou děti, které mají třeba špatnou rovnováhu, většinou to jsou děti s dětskou mozkovou obrnou, a pokud mají ty nohy zdraví nebo je potřebují posilovat, tak je fajn, že je kolo, který má vysokou stabilitu a ty děti na to můžou jezdit. No a plus další a další pomůcky. No a celkově připravujeme, máme takovej ambiciózní projekt. Vlastně ten projekt navazuje na projekt Vítr ve vlasech. Já si myslím, že bych teď mohl nechat Milušku mluvit o tom projektu Vítr ve vlasech a přejde k tomu novému projektu a já když tady do toho vstoupím, protože já jsem k nezastavení, jinak ona by se nedostala k mikrofonu, takže už tady do mě šťouchá, že chce mluvit, tak já ji pouštím. Miluško, máte slovo. No, děkuji, takhle to opravdu nebylo, ale budiš. Takže vlastně Vítr ve vlasech je projekt, kdy seženeme sponzora pro děti, kterým vyrobíme handbike na míru přímo. A tím prostě se dostane do pohybu. No, přesně tak. A vlastně k dnešnímu dni jsme takhle předali... Už 60. No, už branku na 70. Už 70, no. Takže mám špatné informace, takže už skoro 70 handbajků jsme předali. Což je od roku 2000... No, dva roky, 17. 17, 16, 17, no. Takže za 2 roky. No a nový projekt? No a nový projekt Perpetuum Mobile vlastně tímto navazuje. Je to projekt, kde vlastně se chceme dostat i k městům. To znamená, že prostě chceme, aby města měly naše handbajky, kdy jako rodiny, které mají handicapované děti, si jich můžou zapůjčit a projet si to město bez toho, aniž by museli někde zhánět, kde by si ho koupili. A tím pádem se můžou i vlastně vyzkoušet v těch městech, prostě jak se na těch handbajcích jezdí. Super, děkuju. Máte nějaké doplňující informace? Vlastně ten nový projekt, protože já jsem člověk, říkám o sobě, že jsem naivní, protože bez naivity nic nového nerozeběhnete, tak se jmenuje Perpetuum Mobile a vlastně se jedná o to, že chceme v těch městech udělat bezplatné půjčovny. Takže je to takový projekt bezplatných půjčoven a chceme se i přesto dostat, nebo prostřednictvím těch půjčoven dostat k těm dalším dětem, který u nás nevědí. Super, děkuji za představení projektu. Pustíme si krátkou písničku a v poslední části si popovídáme o tom, jak těžké je ufinancovat organizaci, jako jsou Černí koně. Zůstaňte s námi v pořadu Neziskovky. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Ruštokovou. Se mnou ve studiu dneska sedí paní Miluška Dvouletá společně s Tomášem Pouchou a představujeme si organizaci Černí koně. Ještě jednou naposledy, hezký večer. Hezký
hezký večer. Pojďme k nejdůležitější části tohoto pořadu, a to jsou peníze. Každá nezisková organizace má problém se ufinancovat, protože ty peníze tady prostě nejsou. Jak je to u vás? Jak složité je pro vás ufinancovat Černý koně? No, takže tak jako pro každou neziskovku je to hodně složité. Ano, ano, i když se občas blízká na lepší časy, že třeba tím, jak děláme ten sport, tak musím pochválit, že se změnilo financování nebo způsob financování na sport handicapovaných, že přímo na půdě Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Takže teď už máme daleko větší finanční podporu, než jsme mývali. V žádném případě nechci tvrdit, že je jako dostačující. Ono nikdy nic není dostačující. Člověk musí být zdravě nespokojený, aby to posouval dál. Ale to ostatní je vždycky takový nejistý. No. Ono v životě nic není jistýho a u neziskovek to platí dvojnásob, protože můžete mít skvělý sponzory, všechno, ale občas se stává, že se čas naplní a i ty sponzoři třeba najednou chtějí financovat něco jiného, takže je vždycky těžký, nebo každá neziskovka by určitě si měla dát tu práci, aby se sponzory komunikovala, jak nejlíp to jde, nebo nějakým způsobem spolupracovala, aby se udržela, a je úplně pochopitelný, když se po nějaký době čas naplní a musí se jít i nám. Je to prostě stálý boj o získání peněz. Jak vy konkrétně jste financovaný? My jsme financovaný hlavně díky sponzorům, díky darům. Co se týče dotací, tak to je úplně minimálně. Tam se nám nedaří získat dotace, ač děláme, co děláme, až děláme tu výrobu. Dokonce jsme tu výrobu chtěli pojmout hodně jako podnikání, sociální podnik. Měli jsme indicie, že sociální podniky začínají, jak je to podporovaný, že už banky na to přispívají, není pravda. V České republice žádná banka nedá neziskové organizaci úvěr na to, aby začala podnikat. Je to prostě tím, že to jsou neziskovky, je tam slovo nezískat a banky úvěr nedají. Takže my, ač máme jakoby docela zajímavý business plán, jak rozjet tu výrobu v celé Evropě, tyto kola nikdo nevyrábí, co vyrábíme my. Chtěli jsme s tím jít do světa, udělali jsme velkou investici do prostor výrobních, tam jsme loni investovali přes 2 miliony, tak prostě nás to zastavilo s tím, že jsme nesehnali úvěr, a teď nás to všechno brzdí a musíme vyrábět pomalejc, než okolnosti potřebují a než my jsme si představovali. Když si u vás klient, rodina, dítě, dospělák po úraze chce koupit kolo, dostane nějaký příspěvek třeba od nadací, pomůže aspoň v této formě stát nějakým způsobem, nebo neziskový sektor? Já chci jenom upřesnit, že my doposud nevyrábíme pro dospělí, jenom pro děti. Tam je relativně snažší sehnat financování sponzora. My máme za zády, nebo jsme domluveni na spolupráci s Kontem Bariéry a nadací Agrofert, že v okamžiku, kdy přivedeme dítě, který potřebuje handbike, že ho rádi podpořej. Ale my se snažíme tady ty nadace co nejmíň v tomto směru oslovit. Snažíme se najít přímo sponzoři sami, protože jednotlivci, pro ně je těžší sehnat finance, takže spíš necháváme ty peníze, když to jde, v těch nadacích, aby tam byla kus koláče pro ty jednotlivce. Poslouchá nás někdo, kdo by vám chtěl přispět, řekl si, jo, to dělají fakt super věc, chtěla bych jim poslat peníze. Kde se ženou informace? Stránky www.černýkoně.cz a tam je určitě nějaká podstránka. Myslím, že i QR kód na platbu, aby se to urychlilo. Poslední moje otázka, čas je neúprosný. Vždycky se ptám svých hostů, je něco, na co jsem se nezeptala, na co jsem zapomněla, je něco, co byste chtěli vzkázat, říct do éteru? Jsem si řekl, že řeknu něco ze života, trošku jako i moudr, může to znít jako moudrost, ale je to skutečnost. Stává se nám, že nám říkají lidé, kteří přišli pomoc jako asistenti, dobrovolníci, tak říkají, víte, já jsem přišel, abych vám pomohl, ale netušil jsem, že to vy pomůžete mně. Já myslím, že to bylo krásné slovo na závěr. Já vám moc děkuju, že jste přijali pozvání do pořadu Neziskovky. Doufám, že tu nejste naposledy, protože to bylo velmi milé a obohacující setkání. Děkuju vám za návštěvu. Také děkujeme. Děkujeme. Hezký večer.
Milí posluchači, příští pondělí si představíme Český svaz chovatelů, co je olympiáda mladých chovatelů, kdo s kým soutěží a co je hlavní náplní organizace. To vše a mnohem víc se dozvíte v pořadu Neziskovky na rádiu Applaus zase příští pondělí ve 20 hodin. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.